Jakožto pokroková organizace žene Kašpar věci kupředu. I čarodějnice o týden uspíšil. 25. dubna 2014 zajistil na své zahradě kromě nezbytné vatry také tvořivé dílničky pro nejmenší, zorganizoval střelbu hasičskou hadicí na terč, pečení trdelníku na klacku, čepované pivečko. Co se mi tady líbilo nejvíc? Všechno. Lidi, prostředí, je to úžasný a počasí nám vydrželo, takže to je super. Návštěvnost akce byla hojná. Jídlo i pití dobré, jen ty čarodějnice se v ohni ne a ne objevit. Přitom jedna obrovská vyparáděná po celou dobu akce střežila stan s pivem. Byl to snad záměr? Chtěli jsme nabídnout alternativu. Všechny děti, které si vyrobili čaroděje či čarodějnici, měly možnost je do ohně vhodit. Nakonec to ale nikdo neudělal. A kdyby udělal, tak co? Vždyť to byly čarodějnice, ne? Tak proč by se neupalovalo? Legálně, ve velkém, jen ať to lítá. Víš vůbec něco o tradici pálení čarodějnic? Nevíš. Jak tě znám, tak si celou akci propil a projedl. Ani sis nestihl přečíst Kašparovo historické okénko. Tedy, okénko jsem druhý den trochu měl, přiznávám. A cože je na té historii tak zajímavého? Nejen pro Adama, ale i pro ty, kdo nezavítali na první ročník Kašpařích čarodějnic, malá rekapitulace. Ach, Evičko, jsi symbolem ženství. Zažehla si ve mně spalující oheň a nemohu se dočkat, až mezi námi konečně přeskočí jiskra. Jiskra, jasně. S těma opatrně, aby od tvých zapálených lejtek nebyl oheň na střeše. Klestí jsi připravil? Co louče máš? Pro petrolej už jsi skočil? Pro Krista a dámku, pod oknem máme frontu čarodějnic, které už tajou nedočkavostí. Na co čekáš? Upaluj! Uhoř. Co, Evi? Jak se těšíš na večer? Moc, Adámku. Můžeš jít pomalu k obědu. Kterak jedna slavná žena duši dávlu přislíbila. Aha, tak proto se taky na Kašpařím čarodějném reji zpívala ta kramářská píseň o ženě posedlé ďáblem. No, Evi, ale já bych zrovna tebe z nositelství temných sil nikdy nenařkl. Pro mě jsi symbolem krásy, oduševnělosti, ale s koštětem samozřejmě taky řádíš na jedničku. Líbily se vám premiérové Kašpaří čarodějnice? Chtěli byste nám něco vzkázat, dát tip na příště, nebo se zapojit do organizace druhého ročníku? Pište, facebookujte, volejte Kašparovi.